Zdravím všechny, tady je magicportals.cz, jak jste si mohli všimnout už popis tady na začátku. Je to můj kanál a tady to bude kanál se hrama, které pro vás budu natáčet. První hra, kterou pro vás budu točit, je Mafie 1 a 2. Mám obě dvě, řekněte si, čím chcete začít, jestli 2 nebo 1. Je to úplně jedno, mám obě dvě. Asi by bylo nejlepší, kdybychom začali 1 a na to navazovali 2, je mi to jedno. Pište to do komentářů všechno. Jako druhou hru tady mám Euro Truck Simulator 2. Mám tam celou Evropu mapu, myslím. Dlouho jsem teďka nehrál, takže taky pište do komentářů. Napište mi do těch komentářů, co chcete z těch 4 her, co vám teďka tady ukážu, co chcete, abych natáčel jako první. A já to začnu natáčet. Jako třetí hru tady mám Car Mechanic Simulator 2015, je to dobrá hra, baví mě, hraju ji teďka celkem dost, takže pište do komentářů taky. A jako čtvrtou hru tady mám World of Warcraft, mám tam, myslím, že největší level už, maximální level, klidně to budu hrát od znova, pořádně to vyexpím tam. A to je tak nějak, to je poslední hra, kterou tady mám prozatím. Pak klidně budu hrát další, klidně vám natočím další hry, co tady mám, ale to bude asi zatím všechno. Takže budu rád za váš odběr, který snažím se mít nejvíc odběrů. All your uncertainties, baby, I can show you how.